Já ač mám spánek beze snů, mě včera sen se zdál. I když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já stůjdu, svoji píchu já jen hrál, kvůli vám se závodu, klerotu, Co děláte, dívka? Pozor! Kde jsme získali tu truhlu? To ti milá zleza hned v radostí řekne. Ano, povídej! Maminka o trošičku větší než ty, takže ji dostala. Protože... ač den mám jindy poklidný, dnes nevím, kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě král sám. Máme krásné šaty. Lásko má, já stůjdu, svoji píchu já jen hrál, kvůli vám se závodu, klerotu je kapel král. Lásko má, já stůjdu, svoji píchu já jen hrál, kvůli vám se závodu, klerotu je kapel král. Já si ji jako kolem princezny. A rozpadáme se! Ne, nerozpadáme. Ne, jenže oni nebudou právě vidět, jak princezna Rozpadáme se! A pomoc! Co se to stalo? Má drahá, zpamatuj Kde to jsme? Teď jsme hned musíme kroučet před novou bránu. Kam pak? Vrať tu princeznu zpátky na zem. Ne! Vrať tu princeznu zpátky na zem. Ne! Vrátíš tu princeznu zpátky na zem? No tak dobrá. Abrakadabra, otevři se brána pekelná. Právě tě se... Ne, ještě Právě budeš tady. Postarají se o tebe mí čerti a já se jdu podívat na svět. Kšš. Já jsem velký malý šéf. Tohodle se nebojím. Toho taky ne. To je jenom nějaký datel, nebo co to je. No, nechte mě být! Jsem hezký. Prosím tě, nemluv. Já jsem silák. Ty jsi hnusnej. Mlátím každýho, kdo mi vejde do cesty. Takže i mě? Nech mě, Samozřejmě. jsi ošklivý. Ale tak Vy se bojíte mých kamarádů. To je mravec. aha, já jsem nešikám. Fuj, ty jsi hnusný. Prosím tě, tak Ne, že on řekl. nemluv. Jakže on řekl. Je, ty jsi takový hezký. Ty jsi taky hezká. Nedávej mi pusu. A vy jste hnusný. Co to je za zvuky? Tady někdo prdí. To jsou moji kamarádi. To je nefér.
to udělal? Ty jsi úplně normálně zničil princeznu. Dal si do pekla. Já vím. Ty jsi taky unavený. Já taky. Sally. Sally, ne, nemůžeš jít se mnou. Já si jdu zdřívnout. Já vím. Je? Dobrý anděle, prosím, pomoc mi. Tato látka ti pomůže. Och, děkuji. Ještě toho koníčku. Už tady. Sally, počkej tady ještě chvíli na mě. Jsem takový rozpačitý. Takový nemotorní a unavený. Ještě jsem dobrý muže zapomněla. Musím ti dát koně, jinak neodvezeš svoji dívku. Děkuji, že dobrý anděl. Starejte se o ní dobře. Děkuji. Jmenuje se... Děkuji ti, dobrý anděl. Dejte jí jméno nějaké. Stella. Tak se zrovna jmenuje. Děkuji ti, dobrý anděli. Nashledanou. Povede se ti to. Právě jsem přijel z pekla. Právě jsem přijel ze světa. Všichni trochu nikdo princeznu není schopen zachránit. Jdu se odpočinout. Co to bylo? Pokodlák. Princezno, kde mám vločku? Koníčku! Sally, ne. Princezno, přijďte si to přes sebe, honem. Děkuji, honem, utíkáme. My jsme řekli plná, ta babka tady ještě není. A to už je celá, jo. Slyším nějaký kopy. To je babka. Hele, holky, taky jste slyšeli ty kopyta? Měli jsme se spolu, jeli na ty zubu a ty si přišla až celou. Ne tak, ale já mám ty půl teprve teď, já jsem si včera zřizovala hodiny a mám ty som půl. No, tak máš asi pravdu. Kdo to je? Princ a princezna. Dobrý den, babičky. Pojďme dál. Čekám na tebe v království. Počkej! Babičky, to jsme se tak dlouho neviděli. Už jedeš? Já už jedu, Ježíši, ty seš netrpělivý. Ty zachránce je nějak netrpělivý. Oslava už začala a váš princ ani naše princezna nikde nejsou. No, to se asi spolu někde povídají. 3, 2, 1 a jedeme! Halolo! Všichni dokola, pojďte, lidičky! Hop, hop! Oslavu! Co se to děje? Já ač mám spánek beze sní, mě včera sen se zdál. I když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já stůju, svoji píchu já jen. Ahoj, 14, pustili se znali. Ty
Jo, a nespichli jste. Vybrali jsme to určitě. Ne. To je konec. Ač den mám jindy poklidný, dnes nevím, kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě král sám.